První dvouminutové kolo ženy a dívky boxu dvouminutová i v profi, nebo teda respektive momentálně jenom profi. A jak říkal Kamil, pro Fouču by to měla být taková zkouška po nepříjemném zranění, jak tělo drží a jak bude reagovat na zápasové zatížení. Přední od Španělky. Další kombinace šla do krytů Fabči. Fabiano to není vůbec nic snadného, za prvé pozranění a za druhé je jasnou favoritkou. Hodně riskuje, pokud by dneska prohrála, tak se by opás nepřišla, ale že příčku by šla hodně dolů. Je vidět, že Španělka boxovat umí. Je tam ten základ amatéru nějaký je. Teď profi zatím jenom tři duely. Soudní výrozu, jsme včera spolu telefonovali, tak měla hrubší hlas, než mám já. Říkala, že s tím nemá problém, vláda s tím dva sparingy, dva tréninky v tomhle týdnu. No, ani jsme neslyšeli odklepání 10 vteřin na první kolo za námi. Lehce očukávací. Souboj vypsaný na 6x2 minuty a jdeme do druhého kola. Jdeme do druhého kola. Ze 6 vypsaných. Dneska přední duje na hodně aktivní i Španělka. Je tam hodně pohybů z obou stran. Na obou straně údery do krytů. Spodek, ale, nebo oba spodky Fabči, ale sedli. No, no to hodně akční, ta vytažená ruka. Není úplně podle pravidel. Znova, Španělka trefuje, ale až na jeden úder všechno do krytů. Rozhodně ale nepřijela do ústí prohrát a to je samozřejmě jenom dobře. Hodně se teď vysypala Španělka, ale nenatrefovala z toho skoro nic.
Každopádně je to vidět. Závěr druhého kola. No, kros Farah Helbuxari vyšel. Poslední úder na českou stranu, byť nepřesný. No, zajímavé, zase hodně vyrovnané kulo. Třetí kolo. I do toho třetího vstupuje Fabiana s úsměvem na rtech. První úder trefila. Španělka vrací, ale nebyla přesná. Znovu vystrkuje tu přední ruku. Tak nějak jako lehce na hraně pravidel. Teď hodně tvrdě vystartovala, ale Babča všechno pochytala do krytů. Až na ten závěrečný spodek. Ale podobně si vedla i Španělka. No, řekl bych, že ve španělském rohu je zatím spokojenost. Je pravda, že dlouho teď Fabiana bez úderů. Teď Fabča přebrala. No, přece jenom si myslím, že těch úderů inkasuje nebo teda chytává do krytu přece jenom zbytečně moc. To chtělo trošku víc aktivity směrem dopředu. Nejenom testovat obranu, jako teďko. Hezké spotky teď od Španělky, ne, že ne. Takže teď zkouší závěr, stejně jako její soupeřka. Vypadá to, že Španělka přijela do Prahy opravdu hodně kvalitně připravená. Pak čase ve čtvrtém kole hodně rozpohybovala, rozběhala. Tady to blafování Španělky tentokrát vůbec nevyšlo. Ale to ona kdo inkasoval. A znova snaží rozehrát.
své ruce, ale Fabčas to zvládá v klidu. Dobře, teď chodí do stran tam na tom kole, utíká své soupeřce a dokáže trefovat. Trefuje Španělka, který by dokázala Fabianu trošku přetlačit. Ve chvíli, kdy Fabče rozběhá, roztančí své nohy, tak Španělka ji nestíhá. Trefila opět Španělka, hezká zadní od Fabči. No, hodně rychle uteklo tohle čtvrté kolo. Jeho závěr, hodně velká přestřelka a přesnější Fabča. A už bych čekal gong. No, Rusňák za časem mírou se zakoukal a zapomněl odklepnout kusy závěr kola. Taky to od Lukáše trošku schytal. Čtvrté kolo zatím Fabče vyšlo asi nejlíp ze všech. Rychlý páté kolo. Poslední čtyři minuty tohodle souboje. Hodně aktivně do něj vstoupila Španělka. Zároveň ale celkem zhluboka, hned od začátku dýchá. Co se týče kondice, tam by měla být rozhodně výhoda Fabiany. Tam má naběháno jako má, který boxer v Česku. Možná i v Evropě. Teď trošku zakopla Fabča, ale je to tak, Španělka ztrácí šávu. Hezký zvedák od Španělky, ale trefila i Fabča. A znova Španělce blafování s rukou nevyšlo. A krásná zadní od Fabiány. Teď ale dobrá zadní i od Španělky, ale opravdu Španělka a její razance úderů slábnou. Ta předchozí kola jí stála hodně sil a kondice, to je silná stránka Fabiány Vitiči. Ostatně ve španělském rohu tentokrát taková spokojenost už není a spíš je tam hodně hecování. Znova Fabiana, dobře, poslední 10 vteřin. Když neudělá chybu, tak páté kolo za českou boxerku teď sice inkasovala znova. Až teď 10 vteřin. Hezká přední, hezká krosu. Španělka kontruje, ale není to tak ostré. A hlavně to bylo dokrytý.
coach is out. Sledujeme další parádní bitvu a před náma opět poslední šesté kolo, dámy a pánové. Poslední dvě minuty duelu. Hodně hecování na španělské straně. Španělka musí tohleto kolo vyhrát, ale i tak si myslím, že by to nemělo asi stačit úplně na bodovou výhru. Navíc po tom velkém nástupu už to teď má opět Fabča celkem pod kontrolou. Díky svému pohybu. Hezká kombinace od Fabiany. Tohle bylo do krytu. Šikovně otravuje, jsou to lehké na údery. Karlí Spodek. Poslední půl minutka. Hezky teď natrefovala, nebo respektive trefila ten první úder, pak už ne, Fabča. Takže ale Španělka vrací. Velká štípaná na závěr. Španělka se hodně tlačí dopředu, ale trefují obě. Španělský trenér hodně divočí, ale myslím si, že ne, tohle to u španělského rohu nepůjde. Tohle je spíš show pro diváky a pro rozhodčí. Posledního kola hodně hlasivek od Lukáše, ten ručník v ruce, ještě štěstí, že ho tam nehodil, pomělem. Fabiana vypadá spokojeně, trenér Španělky ještě jde do druhého rohu poděkovat, stejně tak španělská boxerka. Jsem zvědavý, jestli vydrží úsměv španělskému trenérovi po verdiktu, který přijde za chvíli. Co dodat, dámy a pánové, další parádní bitva dnešního večera, která si určitě zaslouží váš potlesk. Boxerky si nic nedarovaly, bylo to skutečně tvrdé, bylo to opět na všech šest kol. A nakonec bodoví rozhodčí rozhodli tak, že u dvou z nich v tomto duelu vítězí Fabiana Bitiči! Světová šampionka tedy i dnes odejde z ringu jako vítězka. Fabčo, první otázka. Nedala ti to rozhodně zadarmo. Polelo tohle vítězství hodně? Rozhodně můžem říct, že to byl jeden z těch nejtěžších zápasů, co jsem měla. Jak se cítila fyzicky? Přece jenom říkala si, že si chceš vyzkoušet, jak na tom seš, jaká je forma, jak se cítila? Já jsem po nemoci, po zlomení lokte, všechno se tak nějak sešlo.
teďka jsem to šla vyzkoušet na to tvrdou soupeřku, takže se těším na další obhajobu. Úplně musím říct, že jako nejvíc. Je tedy reálné, že v prosinci by to třeba mohlo dopadnout a že by si skutečně mohla obhajovat titul? Já doufám, že jo, a že tady to byla parádní průprava. Parádní průprava k tomu, pardon, nezasmluvím to strašně rychle. Úplně v pohodě, já tě nebudu dál trápit, my ti gratulujeme k dalšímu vítězství, dámy a pánové, Fabiana Bitičič!